Dobrý den. Často se mě ptáte na můj názor na nezletilé vrahy a na dětské vrahy. Tady je třeba říct, že to je docela zásadní rozdíl. Ti nezletilí vrazi jsou vlastně od 15 do 18 a dětští, nebo tak se tomu dneska říká, vrazi jsou do těch 15 let. Jenom tak budeme se o tom bavit takovým způsobem, aby to bylo pro všechny srozumitelné. Nechci zde rozebírat jednotlivé případy. Každý si lehce vygooglujete nejohavnější vraždy a nejohavnější případy, které se v této zemi staly. Ve světě se ani nebudeme dívat. Stačí bohatě naše malinká republika, kde se odehrálo už fakt jako docela slušné množství podobných kauz, které člověk by řekl, jsou nepochopitelné. Ale tak to je, lidi jsou jenom lidi a dneska je třeba si uvědomit, že ta doba se někam posunula, je někde i úplně jinde. Vzpomeneme tady jenom snad jedno jméno, řekněme jenom jedno jméno a to je z roku 85, je to stará záležitost, tak myslím, že se tím nemusíme nějak probírat a snad se ani nikoho už nedotkneme. Vzpomeňte si na spartakiádního vraha Straku, který byl vlastně mladý kluk, právě spadal do té kategorie mezi 15 a 18, takže když byl odhalen, usvědčen, on se k tomu samozřejmě přiznal ke všemu, tam myslím, že nemůže nikdo vykládat něco o justičním omylu, to určitě ne. Jiří Straka to všechno udělal, byl to mladý kluk, nic ho to rozhodně neomlouvá. To, co se stalo dál, byl prostě následek toho, jak on se choval, takže on byl odsouzen na maximální možný trest, který je dneska pořád stejný. Prostě mladiství, pachatel, ať udělá, co udělá, ať udělá jakýkoliv trestný čin, i kdyby zabil 100 lidí, tak prostě může dostat maximálně 10 let trestu. To je max. Je to zvláštní, ale je to tak. A teď je otázka. Samozřejmě rozpoutá to polemiku, každý máme právo si myslet, co chceme. Často se mě ptáte, když jsem se vyjadřoval k trestu smrti, tak jste se mě hodně ptali na to, co si myslím o tom, kde je trestní odpovědnost a jak by měli být tito lidé trestaní a neměli. A já jsem si nad tím, jako chviličku jsem nad tím tak uvažoval, říkal jsem, tohle to jsem ani snad jako natáčet nebudu to řešit, ale pak jsem říkal, vlastně proč ne, jako proč ne, a řeknu vám i svůj názor na věc. Jenom shrnu, jaká je stávající situace. Takže mladí lidé od 15 do 18, ať spáchají trest jakýkoliv, můžou dostat maximálně 10 let, nic víc. A děti do těch 15 let nemůžou dostat nic. Ti jsou trestně neodpovědní. Takže tam připadá v úvahu, když se něco takového stane, tak samozřejmě na to existuje ústav, existuje jako řešení, je to takzvaný diagnostický ústav, kde tyto děti umístí, pokud nemůžou zůstat dál ve své rodině, je to něco tak závažného, tak to dítě, ať mu je 12, ať mu je 13, 10, to je jedno prostě, jestliže soud rozhodne, tak tohleto dítě jde do diagnostického ústavu, kde může být do 18 let, ale v 18 letech prostě je propuštěno dítě a může jít dělat, co uzná za vhodný. Co mi přijde zvláštní, a na jednu stranu to chápu, ale na druhou stranu se mi to moc nepozdává. To znamená, že jestliže dítě spáchá takovýhle trestný čin, za který se u dospělých ukládá maximální trest do životí, takže dítě jde do diagnostického ústavu, tam teda nějak se o něj starají, chodí do nějaké školy a tak dál, v 18 vyjde a hlavně nikdo o tom nesmí vědět. Je fascinující, že prostě když mladiství do 18 let přijde k soudu, nikdo o tom nesmí mluvit.
nesmíme používat jména, nesmí se používat nic. Je to fakt jako zajímavý. A hodně divný je to, že mají vlastně pak čistý trestní rejstříky, aby teda mohli, aby mohli začít znova. Abyste mi rozuměli, já jsem zastáncem druhé šance, určitě. Jsem zastáncem i třetí šance a tak dále. Myslím si, že lidi by měli mít možnost si uvědomit, že udělali něco špatně, měli by mít možnost to zkusit napravit. To určitě ano, zatím si stojím. Ale tady mi přijde fakt jako zvláštní, že se kolem vás pohybují prostě ti, kteří nemají žádnou úctu k lidskému životu, kteří nemají vlastně zábrany, jo? A pohybují se zase kvůli vašich dětech, jo? Protože většinou ti dětští zločinci zabíjeli zase děti. I když taky ne, taky mohli zabít taky někoho opravdu hodně starého. Když se říkám, podívejte se, najdete zvláštní případy, kdy jako zíráte nad tím, co všechno možný je. A z mého pohledu je to docela jednoduchý. Já vzhledem k tomu, jaká je dneska doba, nechci se tvářit tady jako stařešina, který pamatuje první republiku, a nebudu říkat, ale za nás to bylo jinak. Ne, to tak říkat nebudu, ale pravda je prostě taková, že dneska ta doba je skutečně posunutá. Když se podíváte na lidi kolem sebe, jak dneska žijí, co se dneska preferuje a jak ty děti jsou opravdu vyspělé, když se podíváte na to, jaké mají dneska děti informace, tak je to skutečně posunutý někam jinam než před nějakýma třeba 40 rokama. Jo. Takže jestliže dneska dítě, který je mu 10 let a je to dítě prostě normální, zvídavý a rodiče mu nezabrání přístupu k informacím, což prakticky nelze. Jestliže někdo řekne špatná výchova a rodiče špatně chovali, tak zvídavý dítě si stejně tak jako tak ty informace získá. Je prostě jednoduché, když ne doma, tak u kamarádů, když ne u kamarádů ve škole a tak dále, tak dále. Prostě ty varianty jsou různý a dneska děti ovládají technologie, není to žádný problém, je to pro ně přirozený, intuitivní, takže oni s tím problém nemají a můžou se proklikat de facto kamkoliv. Takže děti mají informace, perfektní informace, nejenom o sexu, nejenom o tom, co se může, nemůže, co je správné, co není správné. Prostě mají informace opravdu úplně o všem. Oni, ty děti si mohou dohledat fakt, co chtějí. A rozhodně je podle mě mylné se tvářit, ale když to jsou děti, oni si to neuvědomují. To vůbec není pravda. Děti moc dobře vědí, co činí. A tvářit se jako, že přece 12-letý dítě je dítě a ono to nechápe, není to pravda. To dítě to chápe až moc dobře a naopak dokáže tu situaci využít ve svůj prospěch, dokáže ji zneužít. A je strašně moc dětí, které jsou naučené, že vlastně jim do těch 15 let nic nehrozí a rádi prostě podle toho postupují. Neříkám přece tady teď, že všechny děti, vůbec ne. Jo. Mluvím o tom, že jestliže nějaké dítě inklinuje k páchání trestné činnosti, budu mluvit takhle hloupě, takovým způsobem, jestliže inklinuje k tomu dělat něco nezákonného, tady teď nemluvím o tom, když rodiče navádějí dítě, aby šlo něco ukrást, protože ono bude netrestané. O tom se nebavím. Jo. Bavím se o tom, že tady jsou kolem vás děti, o kterých si myslíte, že pocházejí z slušných rodin, že nemají žádné závadové dětství a oni přesto spáchají závažný trestný čin. Takže někde se k tomu dostali. Samozřejmě slyšíte takový, my jsme si to chtěli zkusit, jak to vypadá, my jsme to nemysleli vážně, nebo my jsme si dělali srandu a ono to pak dopadlo špatně, nebo my jsme chtěli před kamarády se předvíst, že jsme teda už jako velký děti a dokážeme to, co i dospělí. Jo, těch argumentů tam slyšíte několik, ty děti vykládají různé věci a taky naprosto natvrdo řeknou, ano, my jsme chtěli vidět umírat člověka. Jo, a teď
ti rodiče na to zírají a říkají, kde se to v nich vzalo, teď my jsme slušná rodina, my se nepohybujeme někde mezi nějakýma zločincema. No prostě tak to je realita. Takže když se mám vyjádřit tomu, co si myslím o trestní odpovědnosti dětí a mladistvých, no tak já teda budu mluvit prostě sám za sebe, za svým názorem si stojím a je mi vcelku jedno, kdo co zase bude říkat, jestli to je špatně, správně a že se mám zpamatovat a že jsem byl dlouho ve vězení a Bůh ví co. Prostě já si za svým názorem stojím a nechám každýho, ať si udělá svůj názor. A samozřejmě je to o polemice, je to o tom, kdo co uzná, neuzná, za vhodné říci, neříci. Nebudeme se bavit o tom, jak se lidi přetvařují a jak říkají něco doma, něco jiného venku, něco jiného na veřejnosti a něco jiného, prostě zase ještě někde jinde a tak dál. Podle mě by děti měly být odpovědní mnohem dříve. Teď je otázka. Jestli teda odpovědnost dětí posunout od 15 let do 14, a nebo do 13, a nebo do 12, a nebo do 10, to je prostě otázka. Jo. Ale rozhodně se tvářit, že 14-leté dítě neví, co činí, to je prostě nesmysl. To moc dobře ví, co činí. Nebavíme se o tom, když je to imbecil a když má IQ někde úplně, že ano, že nerozeznává realitu. Ale bavíme se o normálním dítěti, které má normální IQ, normálně prospívá, a umí se chovat, ví, co je správný, co není správný. Takže toto dítě, aby jsme řekli, ale ono ve 13 to ještě neví, co činí, a ve 14 už jo, tak posuneme hranici z 15 na 14. No, já si myslím, že by to mělo být posunutý třeba až někam na 10 let, ale samozřejmě je to pak to o tom individuálním posouzení každé té jednotlivé kauzy. Samozřejmě zase se dostaneme k tomu, že nekvalitní justice a nevyzrálí soudci můžou rozhodovat nesprávně. To všechno tady je. Ale rozhodně si myslím, že není správný se tvářit, že prostě 14-letý dítě může zabít, koho chce a nic se mu to nestane. A jestliže 12-letý děti jako můžou někoho zabít a nic mu to nestane a budeme se tvářit, jsou to děti, ano, já chápu, že pro rodiče je to o tom, že přece moje děťátko, který mu je 12 let, tak přece ono, to je pořád dítě. No, ono to je dítě, ale taky to může být pěkný zpratek, jo. Promiňte, že to takhle řeknu, protože tak to prostě bohužel je, taková je realita. A určitě se teď na mě sesype mraky lidí a budou říkat něco jako, že já nemám děti, takže co se do toho pletu. No já nemusím mít děti. Já jako mám kolem sebe známí, který mají děti a tak dál. Nebudu to dál jako nějak rozebírat. A znám případy, které jsou fakt děsivý, kdy jsou 12-letý slečny, který nepoznáte, že jim je 12 let a které provozují sexuální život a pak ti chlapi za to jdou do vězení a ti chlapi to nevěděli, že slečnám je 12 let a teď mi zase začne někdo říkat, to není možný, no prostě tak to ale skutečně je. Dneska opravdu jsou vyspělí děti, vyspělé slečny a taky ne, taky jsou 15-letý holky, které můžou vypadat na 12, ano, ale pak jsou ty 12-letý slečny, které vypadají na to, že už jim je dávno 18. Je to možná pro někoho, že řekne, je to přeháním? No nepřeháním. Já jsem zatížil skutečně lidi, kteří šli do vězení za něco, co pro mě je nepřijatelný. Já samozřejmě jsem proti pedofilům a tak dále, jo, to je jasný. Jenomže ono, když vy nevíte, o co tady vlastně běží, když jako se potkáváte s lidma, o kterých si myslíte, že jim je dávno, dávno přes 15 a ono to tak není, a takhle bychom mohli pokračovat. To do toho dneska ale zaplítat nechci. Jo. O tom se můžeme bavit někdy jindy, můžu to rozebrat někdy jindy. A můžu uvést přímo příklad člověka, který šel do vězení a byl z toho v šoku, pořád nechápal, jak je to vůbec možný, jo, kdy to dítě říkalo u soudu, ale já jsem mu to neřekla, že mi je takhle málo. A paní soudkyně řekne, no tak vám si měl říct o občanku. A slečna řekne, no jak jsem mohla dát občanku, když žádnou nemám ještě. Že jo? No prostě to už to je takový, to jsou takový ty absurdity, které tady fungují v tom vězeňství, kde se dějou prostě strašné věci. Ale vraťme se k dětským pachatelům a nezletilým pachatelům. Takže můj názor jednoznačný. Posunout trestní odpovědnost skutečně směrem dolů,
otázka je, kam až dolů, a nebo tu situaci opravdu nechat na rozhodování jednotlivých soudů s tím, že soud rozhodne, že ta konkrétní situace je prostě tak závažná, že je možné vyníst nad pachatelem trest jako nad dospělým. To třeba se používá ve Spojených státech, kdy sice jsou to děti, ale v závažnosti toho prohřešení tam je ten klíč. Takže když je to opravdu závažné, tak soud může rozhodnout, že na ně bude pohlížet, na ty děti, vlastně jako na dospělé. Těch variant je několik a může se ta polemika vést o tom, co je správné, co není správné, co v naší zemi by bylo akceptovatelné, co by nebylo akceptovatelné. Ale já osobně, přestože jsem zastáncem druhých šancí a dalších šancí, přestože jsem zastáncem toho, že lidi se můžou poučit a můžou se vyvarovat chyb, který udělali, jsem toho zastáncem. Ale myslím si, že rozhodně není správné, aby vám 13-leté dítě zabilo vaše 13-leté dítě a de facto se nic nedělo a všichni se tvářili, ale jsou to jenom děti. Tak to si myslím, že úplně správný není. Mohli bychom o tom diskutovat dlouho, ale já to tady dneska tímto uzavřu a jak už to mívám ve zvyku, opravdu z celého srdce vám všem přeji, ať nemusíte řešit podobné problémy, ať nejste na straně toho dítěte, které je obětí, ale stejně tak, ať nejste na straně toho dítěte, který je agresorem, protože ono je to, v obou případech je to tragédie, jo? Je to hrozný. Takže přeju vám, ať se vás to netýká, ať se to netýká nikoho vašeho blízkého, známého, a přeji vám, ať můžete být spokojení, šťastní, vysmátí. Mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.